Nejdůležitější veličina, kterou potřebujeme pro pneumatické mechanismy, je vlastně ta pracovní látka, stlačený vzduch. A teď si vysvětlíme, jakým způsobem ten stlačený vzduch budeme připravovat. Vzhledem k tomu, že budeme pohánět tím stlačeným vzduchem nejenom zařízení, která jsou velká a třeba v zemědělství méně náchylná k opotřebení, tak tam ten vzduch nemusí být moc upravovaný, ale tam, kde budeme používat například automatizační prvky nebo ve zdravotnictví, tak tam budeme muset mít ten plyn velice dobře upravený. Mimochodem, když už jsem řekla zdravotnictví, pokud půjdete k zubaři, tak to, co pohání ten vrtáček, je vlastně vzduchová turbínka a sedíte nad kompresorem a nad celým tím zařízením, které upravuje vzduch. Takže si na to můžete vzpomenout. Tak, stlačený vzduch získáme ve strojích, které se jmenují kompresory. Ty kompresory dělíme na dvě velké skupiny. Na kompresory objemové, kde z části se pohybují velice pomalu, a rotační lopatkové, kde otáčky jsou řádově 10 000 za minutu. Objemové kompresory budeme dělit na pístové, šroubové a potom ještě tam přidáme lamelové, a rotační se dělí na turbokompresory a proudové kompresory. Tady tyto se většinou v pneumatice moc nepoužívají, protože jsou velice drahé, ale řekneme si o nich, abychom měli jako představu o všech kompresorech. Tak. Takže teď jaké parametry u kompresoru potřebujeme? První a ten nejdůležitější je sací tlak a výtlačný tlak. Tyto dva tlaky, když dáme do poměru, tak získáme tlakový poměr a podle toho budeme upravovat kompresor na 1, 2 a 3 stupňový třeba. Pak nás bude zajímat hmotnostní průtok, čili jaké množství kilogramů nebo metrů kubických získáme za hodinu. A potom to budou ještě další parametry, například otáčky, potom výkon, příkon, čili účinnost. Takže toto všechno už ovšem je přidáno třeba k elektromotoru, protože elektromotor a kompresor už kupujeme jako celek. Takže rozdělujeme teda ty kompresory na dva typy, na ty objemové. A v podstatě oba tady ty druhy, i ten rychlostní, rotační, způsobí to, že zmenšujeme objem vzduchu a podle stavové rovnice, když se bude zmenšovat objem vzduchu, bude se zvyšovat tlak, ale zároveň i teplota, kterou budeme muset potom v chladiči snižovat. A teď, jaké kompresory podle velikosti tlaku, které jsou schopny vyrobit, používáme. Takže to vezmeme od těch nejnižších a je to vývěva. Takže vývěvy znáte třeba z fyziky, používají se pro zajištění vakua v daném místě, takže vyčerpávají plyn z daného místa. Potom dmychadla pracují s přetlakem, asi někde se uvádí 100, někde 200 kilopaskal. Takže třeba se používají u přeplňovaných motorů, ale tam, kde potřebujeme tlaky vyšší, tak používáme právě kompresory. A pokud máme stlačování na vysoký tlakový poměr, tak se používají dotlačovací kompresory, které se jmenují boostery. Tak, jak takový kompresor vypadá, máme tady zase na obrázcích, takže tady máme kompresor poháněný elektromotore a zároveň tady máme ještě zajištěno chlazení. Je to chlazený vzduchem, tady ten kompresor. Tady máme zase dmychadlo radiální a tady to, co máte předu, je zase
tady takovýto ventilátor. A tak to vypadá ten dotlačovací kompresor, který se používá pro skapalňování třeba plynů. Tak, a teď se podíváme na principy jednotlivých těch kompresorů. Nebudeme zacházet do žádných podrobností, protože všechno podrobně probíráme v termomechanice. První z těch kompresorů je pístový a taky nejpoužívanější. Skládá se z válce, ve kterém se pohybuje píst. Píst je poháněný přes ojnici tady tou klikovou hřídelí. Máme zde vstup vzduchu, který je nasávaný, toto je sací ventil, tady máme ventil výtlačný. Takže jakým způsobem ten kompresor pracuje? Pokud píst půjde do dolní úvrati, tak postupně se napřed se otevírá tady ten sací ventil, pak až se naplní tady ten prostor, tak píst jde nahoru, sací ventil se uzavírá a otevírá se výtlačný ventil a tlakový plyn odchází dál. Jakým způsobem můžeme stlačovat ten plyn? Tak zase tady máme z termomechaniky diagram PV, takže buď můžeme stlačovat izotermicky, politropicky nebo adiabaticky. Kdyby to bylo stlačování izotermické, tak ten kompresor musí být ideálně chlazený. Pokud to bude adiabatické, tak by musel být zase dokonale izolovaný, aby tady odsud neodcházelo teplo. No a protože normální kompresor, jak jste viděli před chvilkou na obrázku, tak je chlazený, tak se pak používá změna, která se říká politropická. Probíráme v termomechanice. Takže tady máme zase ty obrázky těch kompresorů. A pokud budeme stlačovat na vyšší tlakový stupeň, což je poměr sacího a výtlačného tlaku, tak aby se nám nesnižovala účinnost kompresoru, tak rozdělíme tu kompresi na několik částí. Říkáme tomu stupně. Takže tady máme první stupeň. Plyn, který odchází, tak je horký a musíme ho schladit v mezichladiči. Přichází do druhého stupně, kde se stlačí na vyšší tlak a zase odchází a tentokrát do dochlazovače. Proč chladíme? Abychom zmenšili nasávaný objem a tím pádem zmenšíme i celou velikost toho kompresoru a navíc ještě budeme mít tady větší účinnost. Takže to je dvoustupňový kompresor a pokud nám nebude stačit ani dva stupně, tak tam máme kompresor třístupňový. Mezi každým tím stupněm musí být chlazení. Další z kompresorů, které se používají, tak jsou kompresory šroubové a lamelové. Takže tady výhoda tady těch kompresoru je ta, že nepotřebujeme ani píst ojnici klikových hřídel, přímo poháníme ty dané rotory. Proto je taky nenáročný na údržbu a na opotřebení. Když se podíváme, jaká konstrukce je toho šroubového kompresoru, tak je to v podstatě na jednom tom rotoru je konkávní a na druhém konvexní závit, které do sebe zapadají. Je to, když si vzpomenete, tak je to ze třetího ročníku Novikovovo ozubení. A mezi při otáčení tady těch rotorů, tak dochází ke zmenšování té mezery a tím ke stlačování plynu. Ten plyn se postupně podél toho rotoru posunuje od sání k výtlaku. Jak vypadá provedení těch kompresorů, tak tady máte přímo ty rotory. Další provedení je takovéto, které máte v tom pravém horním rohu. Říká se tomu také loop pumpa. A tady jsou rotory, které mají udělané takové zářezy a tady se pomocí tady těch částí se
dopravuje a stlačuje ten plyn. Tady máte další ještě provedení. Tak, tady dokonce vidíme pěkně, aby pohyb těchto dvou rotorů byl spřežený, tak je tady uděláno ozubení a jeden z těch rotorů je hnací a druhý je jenom přes ozubené kolo poháněný. Dmychadlo, které používá takovéto rotory, buď jsou to, tady máme tři lalokové, nebo nám stačí dvou, a to se používá pro nižší tlaky, většinou na dotlačování plynu u naftových motorů, takže to jsou potom to přeplňování znětových nebo zážehových motorů. Tak, další z rotoru, který tady máme, je kompresor lamelový a když se podíváte, tak je to tento rotor a v tom rotoru jsou zasunuté lamely. Rotor musí být umístěný v tomto statoru excentricky, aby se měnila velikost těch komůrek a docházelo k tomu stlačování a nasávání plynu. Takže tady máme lamely, ty lamely jsou tam umístěny volně, protože rotor se otáčí a ostředivou silou jsou ty lamely dotlačovány právě tady k tomu statoru. Kde se všude pneumatika používá, jsou i dopravní prostředky jako autobusy, nákladní auta, ale i třeba i lokomotivy a tam právě brzdná soustava používá tady ten lamelový kompresor a když se podíváte, tak tady právě pěkně vidíte to excentrické uložení a změnu toho tvaru těch komůrek. Takovýto kompresor dokonce může pracovat v jednom i v druhém směru. Kompresory, které jsou zase ještě objemové, tak jsou membránové. Tady je membrána a ta membrána je zvedána nebo spouštěna, takže změnou tady tohoto prostoru, touto membránou, je nasávaný a vytlačovaný zase plyn. Většinou bývá ještě spřažený právě s olejovým čerpadlem a uloženým v ose, takže toto je to právě to olejové čerpadlo, které omezuje ten průhyb té membrány. Tak. Teď rychlostní kompresory, které jsme říkali, že většinou v provozech používat nebudeme, ale používají se buď v chemickém průmyslu, nebo dál v letadlech, v raketoplánech, takže jsou to radiální kompresory, kdy na vřídeli jsou umístěna takováto olopatkovaná kola a postupně ostředivou silou a změnou objemu se zvyšuje tlak, takže potom tady na konci vychází ten vzduch, který je stlačený na patřičný tlakový stupeň. Jak vidíte, radiální kompresory se používají třeba u letadel. Další ten kompresor je lopatkování umístěno na bubnovém hřídeli, tak se nazývá axiální a ten plyn prochází potom takto ve směru osy. Jak vidíte, zmenšuje se pořád ten prostor a zase odstředivou silou a zmenšováním toho objemu dochází ke zvyšování tlaku. Kde takovýto kompresor najdete, tak toto je právě z chemického průmyslu a tady máte letecký motor, takže toto znáte určitě aspoň při pohledu na letadlo.